Takže čau lidi, jo, zdravím tady Manny a Strouhy. Čau. A vás vítám u dalšího Let's Play, tentokrát již 54. a jsme tu tady ze Strouhy, jak jsem zmiňoval, je to taky Let's Player. Chtěl bych vám trošku něco o něm říct, je to Let's Player, který se zabývá točením videí cca asi něco jako já, podle mě možná ještě díl, nevím. Ale samozřejmě vám to řekne sám, jinak má něco kolem 1500, možná už 2000 odběratelů, tak bych chtěl trošku podpořit, abyste mu dali třeba odběr, má fakt kvalitní videa. Není to žádný kit, fakt dělá kvalitní videa a teďka mu dávám prostor takovou minutku, já budu zatím dělat touhu a budu tady klikat a Strouhy může něco říct o sobě Takže teda. čau, no tak jako ty už všechno super zajímavého asi řekl, no, takže jsme ukrat všechny dobré hlášky, co jsem si mohl říct o sobě. Ano, jako dělám videa asi 3 měsíce, já měl dokonce kanál už jeden kdysi, ale na ten jsem se vysral, že jsem se bál, že dostanu ban, jak dostával Nitus a nějaký Sofu player snad dostali ban jednou na nějakém světě. No, takže dostali, no. Tak já jsem jo, se to byly takový spoury, no. Nejvíc bál, že dostanu ban, tak jsem se jako smazal kanál. A pak jako asi po 2 týdnech jsem si teda napsal na německou podporu a to mi řekli, že jim to nevadí, že když budu točit videa, tak jsem prostě začal znova, no. A teď mám jako další kanál už, druhý. Jo, s tím byly problémy, to si pamatuju, no, ale už je to v klidu, že to vyřešený, že jo, moje německá podpora napsala, že prostě můžeme točit, No, takže v jasný, klidu všechno. Takže všechno jsem v pohodě. No a co ty vůbec budeš točit za video, já se tady chystám do podzemí na C19. No, já normálně jedu od jedničky po dneska novou 20, kterou jsem si for fun založil, takže se nějak tam představím na tý 20 a v podstatě normálně jako normální let's play. Proklikáme čarobchod. Oh, a v čarobchodu mám mluvící hlavu zombie. Můžu mu špatně poradit. Všechno na 200. Je to sice zahubě, ale to mi nevadí, protože je to celá k ničemu. Máme tady zub času, vychytrálku, který na etu vlastně na 389 statů, takže to je v podstatě lepší. Takže to teda nebudem, každopádně tady zadaná hospoda, je tady zadaný úkol, podíváme se ještě do cechu, tam bude asi nějaká hospoda, ne, nějaká hospoda. Já dostal nějaký epic úkol. Questu dneska teda. Cože? Jsem dostal epic questu taky dneska, na co vám dostal vám ukážu. Tady do videa jsem Delenstein, no 352 všechno. Jak jenom kdybyste se divili, že mluví Strouhy takhle jako ten, tak je točí, takže nám byste věděli. Jinak my se přesuneme na naší server, což je S2, máme tady Echio, 261 level, full epic na obratnost, ne, když jsme tady. Takže luxus. No a podíváme se do zbrojírny, ve zbrojírně máme velký prd jako vždy, čarobchod nám nevyčaroval nic novýho. A máme tady něco, což je docela slabý, každopádně dneska nám to nějak seká, jo. To by taky seká občas? Ne, mě to seká furt, mi to vždycky vypadne uprostřed. Jenom mě občas jako to je spíš netem, jakože víš co, ono. To je spíš no, netem, já takže. Já na hovno. Ale já jsem se tady jednou kliknul do obchodu, abych si koupil nějaký lepší věci, protože na týsli 19 mám fakt nejčí hovna. Teď jsem nedal pod zemí úplně. A nějakýho 66. Počkej, a ty jsi na S19, ne? No, jako já jsem nemenu Strouhanky, ale Strouhy. Hele, já jsem tam byl, ale já jsem tam potom nějak, jako jsem to je v podstatě neaktivní a založil jsem si S20, založil jsem tam Vara, takže doufám, že mi to za toho Vara bude bavit. Já jsem to dotiž dlouho Vara neměl. Já mám Vara na 16, jako úplně mi to sere s prominutím. Taky jsem měl kdysi, no, na S15 tuším Vara, ale říkal jsem si to, říkám, to, nebaví mě to ta hra, prostě jsem to odmazal jsem účet, jako jsem začal, no. Já mám Vara na 16 a furt z něj hraju, jo, mám asi 233, ale jako nebaví mě to teda. Počkej, jaký máš nejvyšší level? Nejvyšší level mám na C2 Maga 327. Jo, ty máš 327, no, tak to je jiný jsi pán. Jsi na C2, jak se podívej. To je jiný čávo. Tam ukážu stroju, jo, lidičky. Já dám snad další level dneska. To pesíce, počkej, ne, není v to. Je to je 11, pozor, zlatý profil. Tak já jsem normálně tak sedmej. Epický čávo. No ano. Tak mám zastaralý věci hrozně, takže já si šetřím na vyměňování jak na jasně. Na 1000 level nebo... Tak, já jdu na server, S4, máme tady Mičího, na Mičem podíváme se, co padlo v hospodě, teda v hospodě, ve zbrojírně a v čaráku. Ale nic asi nevytížíme tady z těchto debilních obchodů, ze kterých skoro nic nepadá, občas tam něco padne, ale to je fakt minimální šance, že by tam byl vždycky epic. Já jsem debil, tak. Jsem si to koupil za brnění, tyjo. Si koupil... Čekdo vecečka ošlání. Počkej, ne, jako to je na 19, já si koupil obratnost cíla, teď si na to čumím. Takže to je, já myslím, že to je obratnost výdrž. No takhle. To je úplně, ne. Hele, nemáš mága s levelem cca 260? Nemám, člověče, já mám jako jenom pár postav. Já a to totiž jsou tady mám zrcadlinýho blázna a už mě docela pěkně štve, asi mu nakopu řiď.
co nejdřív. Zrcadlený blázen. Nemůžu ho sundat, hej, to tak, prostě je ve vězení. u něho se každý mak zastaví vlastně u tohohle člověka. A to je No, u toho, ne. kolikátka? 286, jsem 257, jsem vlastně kouzelník a on má vlastně hlavní atribut obratnost, že jo. No ale jako Ale ne. nemůžu ho ani za mák sundat, kámo, já kdybych mu prostě dal mák, jo, tak on mi dá tím lukem přes hlavu, jako. No jako oni jsou šílený, no ty ručičníci jsou ještě větší problém než variorové kolikrát. No, tak ten var je v klidu, jako vara v sundám klidu. Sice má hodně AP, ale jako nedělá mi zase takový velký problém, jako tady takový, jako na obrotnost Lukaři přímo na jsou příští, jo. prostě, nemám je rád, no, za mága. No. Vždycky jsem se na nich zasek na šíleně dlouho, jako i ve Tak, věži, nebo... čtvrtku máme Duny, takže jdeme další, je zpět Rick Stress, největší level. 272, školačina, kůlka, trahulka. Kulka? Já jsem úplně zvyklý Ale říkat kůlka. padla mi epic ty bodky. Epic bodky Z čeho? na všechno, no z bose, z toho, z lupiče, nebo jak se jmenuje. Ten boss v druhém podzemí, já jsem hrozně... Hrozně Lupič. pozadu s podzemím. Já jsem tam vůbec nechodil. Tři A nás mám šíleně pět. zastaralý věci, že jo, na sobě. A dva. Já taky právě, no, už na většině postavách asi budu měnit. 13 5152, takže já tady koupím tady tuhle hůlku, která vypadá dobře, ale nevím, jestli prachy na ní budu mít snad, ano, máme. Takže vemem, to se určitě bude hodit tady tu magickému Markovi, který má slabou hůlku, takže už šla hnedka do WCčka. Ne do WCčka, do obchodu, protože v WCčku máme věc, takže tak, už jsme tam házeli. No, tady dáme z Omega úkol, zkusíme arenu, v arenu nám padl kdo? Dahagon z cechu letenční gladiátoři, takže to ne, to je náš cech. Dreamers for fun, Indian, zkusíme sundat Indian, má blesk. Jo, má blesk, to bychom mohli sundat, sice je to 300 level, o 28 levelů větší, ale... No, ale musí být půlka, no, tak ne, no, tak nepad, ale nevadí, třeba příště. Tak, zkusíme Pokerontas, Pokerontas tu mám už velice dlouho, mohla vypadnout co nejdřív. Jo, na Pokerontas si vzpomínám, no, to je... 58. poschodí. Ne, huf. Taky mi tady vadí, protože je to zase obratnost, že jo? Zase obratnost a zase no, ty problémy prostě. Jsou nejhorší. To je jako fakt, na nich se prostě nejvíc zastavuješ, na těchto postavách prostě, to je největší bordel. No a jdu dál, jdeme na S8, kde máme dalšího obratnou stáka. A máme tady A1234, průzkumníka, má epický look. Ten, který nám padl, myslím, minulý video. Ne, on nepadl ve videu. Já jsem vám zase zapomněl ukázat ten screen, ale to třeba příště, ještě mi to připomeňte nějakým způsobem. Třeba dopisem nebo tak. Tak jo, já se mi docela klátím, člověče, na to, jak strašně blbý věci mám ty na sobě. Jsi klátič, že jo? Cože? Jsi klátič. Klátič, no, jsem sklátil. A to mi zase padla nějaká nejhorší roba, ty. No, tak jako určitě, víš co. Jak říkáš? Tak jdeme do podzemka, v podzemku tu máme koho, sakryš. Vůdcovu hro, jo, já jsem zapomněl zmínit, tohle padlo dneska. A padlo to, je to vlastně experimentální čapka něčeho. Zkušebního pilota, je na, sice na všechno, ale určitě lepší, jak tam ta předtím. A každopádně, co spadlo, z koho to spadlo, tak to byla ta brrr, já se nespomenu. Tady máme toho vůdcovu hromadu. Vůdcová hromada, tady Adolf Hitler. Jo, přesně tak, no. Nejsem se taky zasek na strašně dlouho, když se taky pamatuju, jako i už za mága. Jo, ten nějaký těžký, no. Jo, no, tak tady taky budu zaseklej, tak celá budu... hromada. Jo, ten byl těžký. Já zadám hospodu, vlastně máme tady ještě spící víkend, že jo, jak tady vidím. Extrém. Já jsem moc teďka, já jsem včera vůbec nedělal to kukám, já jsem vůbec nebyl doma. Takže jsem to zanedbal. Tak já prostě, stěle, já to nestíhám v poslední době vůbec, jako, jak to ještě ta škola, tohle, jako vůbec, kámo. Škola je šílená, no. Já nevím, co, jako, já tak vůbec já měl nevím. Dobrý, že jsem mohl hrát ve škole, takže. Můžu dobrý. Tak, S8, to je S13, máme tady další Lukaře, to Californian, 76, nic moc level, ale snažíme se. Máme tady nějaký brnko, který je lepší od nějaký dva staty, ale nemůžeme ho koupit, protože nemáme money, takže vyhodíme ten epic a zkusíme koupit. Co můžeme? Můžeme teď už koupit. Takže koupíme a nepadlo nám nic pod tím, takže bohužel. Měl se do čaráku, v čaráku máme taky velký prd, ale třeba, ano. Tady máme epic, to asi měnit zatím nebudem. Ne, ježiš. Jsem dement. A jaký seš postavit teďka? No já jsem furt na tý 19, já klikám pod zemí, že já si, jsem si utratil všechno zlato, já idiot. A pak jsem prostě, jo, že si naklikám na obratnost něco a teď jsem to naklikal za 3 houby asi a nemám na to. A tak kobra tak, mě já padne. Zkusit teď vůdce loupežníků.
Je to 10 z 10, je to 90. level, ten by ale měl padnout za chvilku. A co tady pirát, počkej, ten ne, ten zkusíme zeleného Rexe. Zelený Rex vypadá taky nadějně, takže příště Ježiš, třeba kolik? padnou. Pirátku, jo! Pirát je dole, můžete to koupit. Snad. Tak, já zadám takhle nějakou hospůdku za 80 tisíc a jdeme další. Server, cože je 18 server. Máme tady 119 Merlina Manyho, za chvilku bude 120, což už bude pěkný level, určitě. Tak, zbrojírna nic, že jo, čerák. Ale v čeráku nám padl epic mluvící lava zombie, která padla i na světě S1, ale tadle na za 40 tisíc, takže ji potom vezmeme hned jako money. Překvápko, překvápko, což je super, aspoň něco teda. Máme tady další věc, kterou asi vezmeme, ale nemáme peníze, takže se budeme muset počkat na peníze. Každopádně super, aspoň něco. Aspoň nějaký zombík na nás dneska ten. Byl hodnej, štědrý a dal nám takovou hlavu svou. Takže super. Už mám tady samý lukaře v podzemí, já jsem skončil asi já. A co je S18 za tam nejseš? Ne, ne, jo, tam jsem hrál asi týden, ale smazal jsem to. Hele, tak podzemí ještě dole nakonec. Tady obluda. Tak, já jdu ještě zkusit hezky. Mám poslední dvě houbičky. A jsme krutýho gremlina ještě. S ním, ale tady jako zlovolný hruzokrálík ten nepadne. Tak, jsme Any Umpalumpové. Tak co, 121 level s epickou zbraní, no tak to jsme projeli úplně na nule. No nic, každopádně tohle by bylo asi všechno se 16. A máme tady nový server, což je server S20. Mám tady 7. level, já jsem tady začal hrát, myslím, včera v noci, nebo já nevím, dneska, nebo já nevím, máme tady dokonce 8. level teď už. Jdeme se do pošty, v poště mám jednu prohoru. Pojďme se do zbrojky. Každopádně tady já nebudu nějak aktivní, možná ani nebudu brát do videí tuhle postavu, ale chci hrát jenom tak for fun. Nevím, jestli budu hrát prostě aktivně. Takže tak. Zkusíme zautočit na mouchu 707, což je válečný kouzelník a to asi prodrbem, ale mně se zdá, že to neprodrbem. Co? Pojď. Dáš to. Vypadá docela silně, má malo HP, ale takže bychom ho mohli sundat, ale bohužel. 26 HP mu zbylo prostě. 26? Jo. Šílený. Já si tady zkusím ještě podzemí za houbu na S2 a končím. A mám tady 30 houbíš, to jsem se nazbíral takhle hezky. 30 houbíček. Já si takhle šetřil, já jsem měl tajnou postavu na S1D, mága, tam jsem si šetřil asi 110 hub. No. A pak jsem měl video, no to bylo nějak... No jinak, jak mi říkal jeden fanoušek, tak jsem si dal takový jméno. Někdo mi to psal, se mi to moc líbilo, tak jsem si to takhle dal. Normálně maniak. Víš co, maniak. Jo, tak jsem si to dal, vypadá to dobře. Víš se mi to. Takže jo, takže já nevím, kolik točíme. Já dlouho jsem točíme. Skončil, já mám Já mám taky skončí, no. S20 vlastně, jeli jsme 11 světů nebo 10. Takže já mám skončí, no, trouhy taky. Takže my bychom se s vámi rozloučili, každopádně zapomeňte se mrknout na strojí, ho budou určitě v popisku videa. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak zanechte palec hore, pokud ne, zanechte palec dole. A zanechte nějaký hezký komentář, který se nám obou bude třeba páčit. A pokud chcete nějaký, nebo chcete se dozvědět víc o Strouhem, tak jak říkám, tak se mrkněte do popisku videa, klikněte na něho a dejte mu třeba v odběr, pokud se tam rodi. Já se s vámi loučím Strouhy taky a mějte se hezky, ahoj. Mějte se lidi, čus čus. Bum. Let's go.